Kryl. Ale pro Beránka bys mohl udělat nějaký, byste mohli natočit Maria, nějaký já klip. Já jsem mu natočil klip. Ne, to točil Pedro od nás. A Maráde. To si děláš kozy, ale tak počkej, to ti bylo tak 9. To mi bylo těch 14. Mm. A my jsme se objevili prostě jako v podzemních garážích s Beránkem a s jeho lidma, Ferrari, že? Který prostě byli Lambo. Crazy úplně, tam jako to byla, tam byli úplně na stračku. Úplně a Freddy ve 14. tam s kamerou. No jeskem, a to právě točil Pedro a on mě vzal sebou na první job, jako na druhou kameru, takže já jsem mu tam jako předsmrt dával a nosil jsem mu tašky, no. Tak to jsi ještě větší legenda, než jsme mysleli.